v letošním roce máme 10. jubilejní ročník výtvarného workshopu Salve a musím říct, že jsme na tento výtvarný workshop právě hrdi. Proto jsem se také snažila s panem magistrem Kunešem zrealizovat výstavy, protože si myslím, že 10. jubilejní ročník a autoři samotní si zaslouží takové prestižní výstavy. A teď za mnou slyšíte ještě trošku poslední úpravy, kdy pan magistr Kuneš vlastně ještě zatloutá poslední hřebíčky do stěn Českého centra. Jsem velmi ráda, že jsme se domluvili s panem generálním ředitelem Ličkou, s generálním ředitelem Českých center, a že tuto výstavu přímo v srdci Prahy můžeme zrealizovat. Z mého pohledu, na rozdíl od americké ambasády, těch výtvarných prací a těch obrazů je to mnohem a mnohem více. Ano. Tady se opravdu nachází průřez všemi výtvarnými workshopy, všemi ročníky, které jsme u nás v Prachaticích zrealizovali. A oproti americké ambasádě, tam jsme měli jedno stěžejní téma, svatý Jan Nepomuk Neumann. A protože tam jsem si myslela, že opravdu Jan Nepomuk patří. Tak, my natáčíme zhruba 3 hodinky před vernisáží. I vy jste v plné práci. Jak bude vypadat vernisáž? Nás přímo tady v Českém centru přivítá přímo zástupce generálního ředitele a celou vernisáží vlastně nás bude provázet. Uvítá hlavně starostu města Prachatice, inženýra Martina Malého, pana místostarostu města Prachatice, pana doktora Jana Klimeše, paní Hanku Mrázovou, radní a zastupitelku města Prachatice, a přivítá Vítka Vavřince Pavlíka, který je předsedou Asociace jihočeských výtvarníků, a musím říct z tohoto místa, že jsem velmi pyšná na to, že s Vítkem můžeme takto krásně spolupracovat. A jeho manželka Kateřina Pavlíková tady bude mít vlastně i koncertní vystoupení, což je nádherné propojení výtvarna a té muziky, protože velmi citlivě vybírá repertoár na vernisáže, které spolu organizujeme. A potom samozřejmě uvítáme pana magistra Václava Kuneše, protože jsem ho oslovila a jsem velmi ráda, že může se mnou takto spolupracovat a dělá nám kurátora všech výstav, což je opravdu takový krásný duch těchto nádherných akcí. My jsme jeden z výtvarných workshopů měli a vlastně propojení do literatury, do literární tvorby, a pan Hynek Klimek, abych to řekla správně, je autorem Ovíle Majlence, a z této knížky, na které se podílely i děti ze základní školy u nás v Prachaticích, tak nám přečte úryvek, ale do tohoto programu, do toho autorského čtení se zapojí i paní magistra Hanka Mrázová. Jak dlouho tato výstava v Českém centru v Tíšské ulici v Praze potrvá? Přesně tak, jako jsme byli na americkém velvyslanectví, vždy realizuji tyto výstavy alespoň na měsíc. Chviličku před vernisáží a pro mě tahle vernisáž je velice, velice zajímavá v jednom. Byli jsme na americkém velvyslanectví, kde byla výstava, dá se říct, monotematická, zaměřená na svatého Jana Nepomuka Neumanna. A tady jsem měl ohromné pole působnosti z jednoho prostého důvodu. Salve navštívilo už přes 80 umělců, máme skoro 100 obrazů a každý ten ročník přinesl něco. Takže výstavu, kterou teď jsme instalovali, jsem nazval Renesanční Prachatice a jeho velikáni. Konkrétně Jan Nepomuk Neumann a pochopitelně mistr Jan Hus, který v Prachaticích získal své první vzdělání. Pro mě, vzhledem k tomu spektru
To bylo velice, velice zajímavé, protože šlo o to propojit tyto dvě osobnosti s historií našeho města. A dá se říci, ta škála obrazů, která vznikla, je velice, velice zajímavá. Nejen námětově, protože každý ten výtvarník k tomu přistoupil jinak, ale i po technické stránce. Ano, to znamená, my se tady setkáváme s obrazy, které korespondují nebo dotýkají se realismu, přechází přes expresy až k takovým těm abstraktním i geometrickým formám. Takže ta pestrost je zajímavá a myslím si, že v tomto rozsahu tuto výstavu představíme v Prachaticích v září 2016 prachatickým občanům. Jsou nádherné a já vždycky tvrdím, že vlastně ta podstata toho výtvarna, která tady u nás v Prachaticích vykvetla, tak právě vzešla z Itálie. Vždyť v 16. století vlastně u nás byly celé skupiny Vlachů, které nám vyzdobily město nástěnými malbami, které jsou ojedinělé. A pokud přijdeš do Itálie a setkáš nebo projdeš některé to historické město, ty Prachatice mají opravdu těch maleb velice mnoho a proto se taky Italům a cizincům u nás líbí. Dá se říct, ta atmosféra na ně dýchá. To znamená, ta italská, dá se, podstata je v Prachaticích z hlediska těch fasád a vůbec maleb cítit. Krásně si to odborně zhodnotil a ty jsi se taky odpracoval společně s panem Kopačkem. Těch výtvarných prací je to opravdu hodně, byla to fuška. No, pochopitelně každá výstava je fuška, protože my tu galerii viděli, dá se říct, letem světem, když jsme ji navštívili poprvé a teď přijedeš a přivezeš 60 obrazů, které tady musíš rozložit do těch prostorů a musí to mít hlavu a patu. To znamená, v podstatě jsou tady tři takové části. Za prvé vlastní Prachatice, aby divák se seznámil nebo prošel, prožil si, dá se říct, tuhletu atmosféru renesančních Prachatic. A potom kolekce Jana Nepomuka Neumanna a třetí kolekce mistra Jana Husa, který v letošním roce oslavil vlastně 600. výročí svého úmrtí. Takže tohle tady je skloubeno. Podporuje také mezinárodní uměleckou výměnu. Důkazem je právě zde instalovaná výstava Salové Prachatice, která vlastně vychází ze sympózia, které město Prachatice organizuje. Letos již vlastně 10. ročník proběhl. Je mi velikým potěšením a jsem rád, že můžeme vystavit obrazy o našem městě, která v našem městě vznikaly právě zde v Českém centru. Když si vzpomenu jenom 3 měsíce zpátky, tak ty obrazy mají docela velké putování za sebou. Před zhruba 6 týdny byla skončena výstava zde na americkém velvyslanectví v Praze, pak přejela do Florencie
a nyní se vrátila zpátky do Prahy, do Českého centra. To je jenom pouze ochutnávka toho, jak se snažíme prezentovat naše obrazy. My, protože to máme blízko, že jo, 35 km na německé hranice, 50 km na rakouské hranice, tak logicky v tom teritoriu je automatické, že ty první přeshraniční kontakty byly právě do těchto zemí, kde máme i svá partnerská města. A takže je automatické, že se ho účastnili hned na začátku, jak jsem zmínil, kolegové z Německa, z Rakouska, připojovali se postupně Slovensko, pak již Francie, pak tomu ale i z východu, pak mohu zmínit třeba i Ukrajina nebo Moldávie a podobně. A těch národností je stále více. Teď, jak jsme se vrátili z Florencie, máme velkou poptávku od italských umělců. Takže mohu říci, že tento projekt se krásně vyvíjí, těch obrazů vznikla celá řada, a které jsou v depozitáři města Prachatice, a my se snažíme prezentovat, jezdit s nima a ukazovat je veřejnosti, nejenom u nás v České republice, ale jak jsem podotkl i v zahraničí. Takže vám všem děkuji za to, že jste přišli podívat se na tuto výstavu. Zvu vás také tímto do Prachatic k nám, není to jenom o těchto krásných obrazech, ale i o krásném historickém městě, které má svou hlubokou historii, jedno město, kterému se také říká Perla Šumavy, Brána Šumavy, anebo také renesanční město. Protože tolik renesančních domů a fasád, jaké se nachází v města Prachatice, je snad spolu se Slavonicemi, které také znáte jako jedno z mále. Je to koncentrace nebývalé veliká, takže a skutečně originální. Touto cestou vás zvu do Prachatic a zvu vás samozřejmě na tuto výstavu. Přeju vám hezký podvečer, ať se vám tato výstava líbí. Přeji hodně úspěchů a vám hodně štěstí. Vítám vás na výstavě, která je vlastně výsledkem desetileté práce, výstava 10 let Salvy Prachatice. Je to úctyhodný časový úsek. Za tuto dobu se může odehrát samozřejmě celá řada věcí. Můžeme vyrůst, můžeme třeba zmoudřet, anebo je můžeme také jen tak promarnit. A já si rozhodně nemyslím, že by tato doba byla pro město Prachatice promarněná, protože ve spolupráci s Asociací českých výtvarníků se rozhodli zprostředkovat vstup a konfrontaci do reálného výtvarného světa a prezentovat tak současné umění. Zároveň tím samozřejmě město Prachatice získává, jak již pan starosta zde o tom hovořil, velice zajímavou a ucelenou sbírku nejenom umělecké hodnoty, ale samozřejmě také těch názorů a těch nálem na město Prachatice, protože za tu dobu existence tohoto sympozia se na ní vystřídalo více než 80 umělců z různých částí, jak České republiky, tak samozřejmě i zahraničí. A já si myslím, že tento vklad je jedním z nejcennějších do této kulturní akce. Dnes jsme tuto výstavu nazvali Renesanční Prachatice a jeho velikáni. Doposavat, pokud jsme se setkávali s výstavami, to bylo velice, velice jednoduché. Byly to výstavy monotematické, už se to týká velvyslanectví Spojených států. Byly to výstavy, které byly vždy v závěru samotného workshopu. Ale tady jsem měl možnost sáhnout vlastně pomalu do 100 obrazů, které tady jsou, a vybrat kolekci, která se prolíná, která na sebe navazuje, a dá se říci, že ty osobnosti, se kterými se tady setkáváte, vstupují do té řady obrazů, které tady představují naše Prachatice. To znamená, za prvé tady je teda ta část týkající se renesančních Prachatic, část týkající se mistra Manusa a část týkající se svatého Nepomuka Neumanna. Zanechat tak nějak, aby to mělo smysl. A napadlo mě, že já už stejně hodně dlouho vykládám po besedách o vlastech českých, že tady máme poklad, který je trochu zanedbáván,
a trochu přerušován těmi různými monstry a pokémony, který se na děti valí z televize. A že tady jsou ale úžasné pověsti a velký poklad v těch moudrých a laskavých českých pohádkách. Měl jsem k dispozici tehdy čtvrté třídy z jedné základní školy a druhou skupinu dětí, která byla v muzeu, takže jsem měl možnost s nimi na tom dělat. A oni opravdu úžasným způsobem dokázali rozehrát sochy, které máme v Prachaticích, ale i malované postavy na domech. Takže ta ukázka bude z kapitoly, jak víle zamotala hlavu podzemní chodba. Dlouhá chůze a vedro ji vyčerpaly, cítila se být úplně zmožená. A jak tak seděla s nataženýma nohama, opřená zády o opěradlo, únavou se jí začínaly zavírat oči. Z usínání náhle vytrhl jasný, vysoký hlas od kašny. Otevřela oči a zjistila, že na ní volá socha z podstavce. Sošná spravedlnost, ale nevypadala tak jako předtím, byla pootočená k ní, meč a váhy držela v jedné ruce a pohybem volné ruky naznačovala majolence, aby šla blíž ke kašně. Prohlédla jsem si tě a zjistila, že nejsi dívka lidského rodu, ale víla. Vím, že hledáš vstup do zapomenutých tajných chodeb pod městem. Mnoho spokojených návštěvníků této výstavy.